Hej, slyšel jsi o tom tornádu? O jakým tornádu? No však, o tomhle tornádu, však tady přichází tornádu. Džusík, musík, víte, Džusík, já jsem Džusík a vítám vás u dalšího videa. Dneska jsem tu společně s Honzou, teda ze Spartanem, pardon. Ahoj. Možná mě nevidíte, možná mě vás jsem tady, ale mám tady. A hrajeme hru Survival. Escape. Ne, survival, to není escape. Nevím. No to chceš si koupit něco z Robloxy. Co je? Nic, my jsme se jenom o něčem povídali, kdy to asi vyjde. Co to je teď vlastně? Hej, já jsem skočil dolů! Tak dětičky, jakože... Ale ty jsi můj daleko, tak jdeš. Kde jsi? Tady. Chudáci lidi. Co to má za nohy? Když se nekoní, ale co se má nějaká holka za nohy, taková malička ti tělo a takový pětlustý nohy. Podívat, Jessiku. Jessiku, kde se pojď za mnou, tady jsem. A jo, vidíte ty pětlustý nohy, jaký má takový pětlustý. Next part, Furion Station. To jsem viděl, to je dobrá. Počkala, my jsme hry. Nevím, co teďka bude. Já asi jdu nahoru. Radši bych se tam nechodil. Proč? Že nemůžeš pak sníst. Zataženo občas trakaře, tři. Samka se mě se nemůžu sníst. Co si teďko hrajem na okýčko, víte? Počkej, tady je nějaký nápis. Nějaký. Made in this. Every fire. Vždycky fast food. Co to je fast food? Voda se zvětšuje. Jo, takové voda. Kde jsi? Onde dolů. Jedu nahoru. Jedu s tebou. Úplně nahoru. Čau. Mě to padá, pozor. Hej, tak nepadá to. Zvyšuje se to, ale nepadá. Pojď, dám pracáka. Nějaká... Co jsi říkal? Hej, co já padám? Já jsem se lekl. Ty se jdu dát na šivu? A už ne. Počkej. Ne. Ne, nevadí. Oni jenom uchyl Pedro. Uchyl Pedro. Znamená hraje Pedro. Ej, ozvi se si tady. Hej, to je nějaký Jirka. Ale ne. Jsem nejlepší parkourista. Buď se podívat, tady nějaký Jirka. Jirka Ike 951. Ale ta holka se spolknula na to. Ta holka se je rasista. Jo, klidně jsem hůza. Každej to ví. Že, Jiříčku? Ano, už jsme se jmenujeme. Já se jmenuji Honza. Mě se jmenuje Jirka. Ano, dopravy. Hej, já jsem jenom z takovýho dle malinkýho centimetru. Jsem si ubral aspoň tak půlku srdíčka. Počkej, co to bude, ale to by mě zajímalo, jako. Tsunami! Tsunami, co si děláš srandu, tak to jdu dovnitř. Nejdeš dovnitř, Jirko, pojď nahoru. A kde je horek? Tady. Ne, lidi, aaaah,
jsem u toho, ať se to teďko nespavne, ta tsunami. Pojď, dělej, les, kurňa, jo, tady jsem, pojď, vylez to, jo, jsem nahoře. Kde jsi? Úplně nahoře. A jsem tady s tím Jirkou. Nevidíš to tsunami, tého. Ale ano, oni tady zavazí. Dobrý, jsem tu. Ty vlezu nějakou. Trr, na to. Kde je ten Jirka? Kde ho vidíš? Někdy tady je. Harder. Mě to úplně vystřelilo. Já poradím. Mě to vystřelilo. Neplak, já si jdem unifnout. Aspoň bude klid. Spadne to. Hej, už se to načte konečně pryč. Ty jsi tam, no to tam budeš. Co? Za vírus, tam budeš. Až jsi byl třetí. A kolika jsi jedno? No, to mi zůstává. Co kam? Se s tebou nebavím. Jo, zůstal jsem 22 pojínca. Hej, Jusíku, pojď se podívat se mnou. Kde seš? Jo, toho jsem se taky všiml. Kde seš? Já jsem. Že tě nevidím? Já jsem. Jo, to je ta dobrá mapa. No se máš. Já tam nejsem. Jak co? Ty jsem zebl. Já jsem skočil do mě. Hej, to je ta super mapa, na kterou můžeš jít úplně nahoru. Ti dal follow. Dej mi taky follow. Jiří. Pojď potom. Já jsem gil. Nedáme něco jinačí, jo? Ne, tak počkáš, ne? Earth Clark, co? Ne! Já jsem umřel, tak nebudeš tam sám. Nedáme cvičení nebo něco, tak to chvilku stopně.